Tak jdeme na Wiki. Moment. Moment, já to musím otevřít. Vilém se otevře informacím a pustíme si a zaspíváme wikipedickou píseň. Píseň wikipedická. Jsou to a... Tak ještě jednou. Píseň wikipedická. Jsou to ale dneska triky, všechny informace. Nešťastník netiky, tiky, v podstatě bez práce. Dřív než dojde Macek, to má Lacek, najdeme na wiki. Jsou to ale dneska triky, všechny informace. Nešťastník netiky, tiky, v podstatě bez práce. Dřív než dojde Macek, to má Lacek, najdeme na wiki. Nádherný.